proč jsme se tu dneska sešli, ahoj? Proč? Proč jsme se tu sešli, chci nějakou konkrétní odpověď, ty povídej. Zelený trpaslíku, povídej. A ty, no, jsem. Proč jsme tady? Neví, neví, tak ty můžeš jít domů. Ví to tady někdo? Proč jsme tady? Ano, počkej, počkej. Se rozdávali ceny za nejhezčí stromeček. Dobrý den, my máme dva důvody, proč se scházíme. Oba dva jsou milé, ku podivu. Město jako každý rok oceňuje lidi, kteří udělali něco mimořádného, dlouhodobě dělají něco mimořádného na úseku školství a kultury. Takže já mám tu čest vyhlásit, že pro letošní rok oceňujeme, bohužel tu není, ale zatleskáme jí, paní Ilonu Hruškovou, ředitelku Domova Ráček. A druhou oceněnou je paní magistra Pavlína Jirkovská, což je ředitelka mateřského centra Paleček. Dobrý den, já si tady toho ocenění velice vážím a myslím si, že toto ocenění nepatří pouze mně, i když jsem kdysi mateřské centrum Paleček založila, teď to bude jich 13 let. Moc vám za to děkuji a přeji všem hodně krásné svátky, hodně krásné rozzářené očička těch vašich dětí a ratolestí a dětem samozřejmě hezkou nadílku od Ježíška, ať se vám splní všechna vaše přání a do nového roku, ale i do těch dalších let, hlavně zdraví. Děkuji vám. Ty děti, co jsou tady za mnou, tak si připravili nějaký krásný koledy, který vám chtějí zaspívat. A jako první vám zaspívá mateřská škola Klicprova spolu s mateřskou školou Vlka. Klemské jiny pozor dejte, slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Pásli ovce Valaši při betlemském salaši, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tytlidom, hajdom, hajdom, tytlidom. To, že se snažili ty děti, i teda paní učelky zřejmě, tak každá školka dostane ocenění takový papírový a ještě ocenění takový, to jsou vlastně nějaké papíry, peněžní. No, takže vlastně všichni jsou na prvním až desátém místě školky. Určitě. A školy. I školy. Pak záleží, jak si to doma přeberou. Doma ne, že jo, ve školce. A nebo jiný zás. Ano? No a na třetím místě... Takže třetí nejkrásnější stromeček v Rakovníku má mateřská škola Vinohrady. Zatleskáme jim, děkujeme. Na druhém místě je druhá základní škola. A pozor, chvíle napětí, tam. A na prvním místě se umístila mateřská škola v Lukách. A tam poprosíme zase zástupce, aby k nám přišli. Tady ten, v Lukách, je to tak. Takže tenhle ten, děti, pojďte se k němu vyfotit, ne? Nazdobený stromeček. Máme u nás doma. Máme, my ještě ne. Mateřská škola v Lukách, paní ředitelka Jana Kovářová. Zatleskáme! Dobrý! Prostě všichni